Nyní v dalších minutách se s námi tři Czechspati podělí o svém výzkumu, o své cestě. Nejprve uslyšíme od Petry Mlčochové. Petra je buněčná bioložka a viroložka na Cambridgeské univerzitě. Vystudovala obor biochemie na Karlově univerzitě a od roku 2009 působí ve Velké Británii. Zabývala se například studiem makrofágů a jejich vztahu k viru HIV a taky během epidemie eboli v roce 2015 se zúčastnila virové diagnostiky v polní nemocnici v západní Africe. Nyní se zabývá výzkumem viru SARS-CoV-2. Předávám slovo Petře. Děkuji. Tak uvidíme. Výborně. Doufám, že vidíme všichni ten slide. Přeju krásný den a děkuji za pozvání na tu skvělou konferenci. Když jsem byla vlastně požádána o krátký příspěvek, v podstatě na téma zkušenosti virologa během této pandemie, tak mi na povrch vyplynuly vzpomínky ze 6 let zpátky, protože tohle není moje první epidemie. Já jsem zažila první epidemii v západní Africe během epidemie eboli. A přestože bych začala s několika informacemi o tom, co naše laboratoř dělá během této pandemie, tak bych většinu času chtěla strávit a vlastně vám přiblížit tu moji osobní zkušenost ze západní Afriky z roku 2015. Takže na téma nynější pandemie, moje zkušenost nynější pandemie je naprosto akademická. Naše laboratoř se zabývala vždy virem HIV, ale v podstatě na začátku roku 2020 nám bylo řečeno, že buď budeme sedět doma, anebo budeme pracovat na SARS-CoV-2. A protože jsme virologická laboratoř, zdalo se nám dost hloupé, aby jsme zůstávali doma na začátku virové epidemie a proto jsme začali všichni pracovat na SARS-CoV-2. Můžu říct, že naše laboratoř byla poměrně úspěšná a to taky díky tomu, že my kombinujeme různé přístupy k tomu, jak studujeme tento virus. V podstatě studujeme všechno a dáváme to dohromady, takže nejenom, že se podíváme na epidemii tohoto viru, ale zároveň hledáme nové varianty a tyto nové varianty taky molekulárně charakterizujeme. A v podstatě se díváme také na imunitní odpovědi, což zahrnuje protilátky a samozřejmě očkování. Jak jsem zmiňovala, naše laboratoř byla poměrně úspěšná. Za poslední dva roky jsme měli 8 publikací, z toho 4 v časopisu Nature. A můžu vám říct, že bych mohla mluvit hodiny o našich projektech, ale jestli mi dovolíte, já se teď vrátím o 6 let zpátky do západní Evropy, Afriky a povím vám něco o epidemii eboli a diagnostické laboratoři. V podstatě roku 2014, na konci roku 2014, Světová zdravotnická organizace vyhlásila epidemii eboli v západní Africe celosvětovým nebezpečím. A Světová zdravotnická organizace velice včas zjistila, že tato epidemie je jiná než ty, které bývaly. Protože historicky epidemie eboli byly většinou lokalizovány do jedné země a to většině do odlehlých míst této zemi. Nicméně tato epidemie byla ve velkých městech s vysokou populací, a to s populací, která cestovala a nejenom v jedné zemi, ale cestovala za hranice. A v okamžik, kdy se tento virus dostal do letadla a objevil se v Americe, objevil se v Evropě i v Ázii, tak si vědělo, že je zlé. A jediný způsob, jak tomu zamezit, bylo okamžitě zavřít hranice a vyslat zdravotníky a odborníky přímo do ohniska epidemie. A to je v podstatě, kdy já jsem přijela do Afriky, do Sierra Leone, v březnu 2015 s dalšími 15 kolegy pracovat v diagnostické laboratoři v takzvaném léčebném centru pro ebolu neboli ETC, Ebola Treatment Center. Tady můžete vidět na obrázku přesně fotku našeho centra. Takových bylo v zemi několik, ale pouze 3 v zemi měly diagnostickou laboratoř. Byly v podstatě rozděleny do 3 části. Bílá a zelená zóna byly bezpečné části a červená zóna bylo, kde byly ubytovaní pacienti. Naše laboratoř byla na rozhraní červené a zelené zóny. Já vás nebudu moc zdržovat detailním informací, jak probíhala diagnostika, jenom zmíním, že jsme používali PCR a díky covidové pandemii všichni víme, jak PCR funguje. Ale ve zkratce,
vlastně jsme přijímali vzorky od pacientů z našeho léčebného centra a občas přivezli pacienty, kteří na to byli velice špatně. A během toho, co my jsme testovali jejich vzorky, tak tyto pacienti doslova umřeli před našimi očima. To je jenom, abych vám přiblížila tu intenzitu toho zážitku, co jsme zažívali vlastně každý den. Nicméně jsme brali vzorky také, když vám tady ukážu na dalším, a tohle je vlastně ukázka z naší laboratoře. My jsme brali vzorky také z celé západní části Sierra Leone, a to proto, že podle zákona se museli testovat všechny vzorky od pacientů, kteří měli i jeden příznak, který byl spojený s infekcí eboli, ale museli se testovat úplně všechna úmrtí v zemi. V podstatě naše laboratoř fungovala od 5 od rána do 10 do večera a průměrná doba od přebrání vzorku do výsledku byla mezi 40 minutama až 1,5 hodinou. Zajímavé věci se začaly dít v okamžik, kdy jsme měli pozitivní výsledek. Když byl pozitivní výsledek, tak se v podstatě okamžitě musel nahlásit na takzvané, říkalo se tomu DERC, ale v podstatě je to okresní centrum pro kontrolu eboli. A toto bylo velice zajímavé místo, protože tam pracovali zástupci mnoha organizací, zahrnující Světovou zdravotnickou organizaci, americké CDC, tedy Centrum pro kontrolu chorob, a policie, armáda a také zástupci neziskových organizací. V okamžik, kdy byl pozitivní vzorek, tak tito zástupci vyrazili na místo, odkud byl odebrán, pokud nebyl odebrán v léčebném centru. A okamžitě se musela to místo izolovat a začaly se trasovat kontakty. Zajímavé je, že vlastně hledání těch kontaktů bylo hlavní náplní neziskových organizací a hlavně UNICEFu. Jak jsem zmínila, toto centrum pro kontrolu eboli bylo opravdu velmi důležitým místem, protože každý večer, každý den se vlastně scházeli všechny zástupci organizací, které jsem už zmínila, a také naší laboratoře. A vlastně se projednávalo, kolik za ten den bylo nakažených lidí, jestli jsou nějaké problémy, jestli jsou logistické problémy a pokud jsou nějaké problémy, jak je řešit. A já vám dám příklad. Na začátku epidemie umíralo v léčebných centrech tolik pacientů, že velice rychle místní hřbitovy naprosto překročily kapacitu. Takže se vlastně zemřelí museli pochovávat přímo za léčebným centrem. Což, a protože mám můžu říct, že v podstatě ebola na nakaženém těle vydrží až několik týdnů, tak se tyto těla nemohly vydávat příbuzným, ale museli se rovnou pochovávat. Nicméně v realitě, co to znamenalo, je, že příbuzní v noci tajně přišli, vykopali své zemřelé a odnesli si je domů. Když se tohle zjistilo, tak se samozřejmě celý systém musel změnit. A co se stalo, bylo, že v léčebném centru byly těla dezinfikovány a pak zabaleny a mohly se dát vlastně příbuzným. A já bych chtěla tady ukázat tuhle fotku z National Geographicu, která přesně vystihuje jak v podstatě, jak to vypadalo. A musíte rozumět, že úmrtnost na ebolu byla 50% v těchto letech, což znamená, že všichni znali někoho, kdo na to umřel. A přestože mnoho faktorů nakonec pomohlo tuto epidemii zvládnout, včetně velmi přísného lockdownu a ke konci epidemie také očkování, tak naprosto klíčovým faktorem ke zvládnění epidemie byla komunikace s místními lidmi a to vzdělávání místních lidí. Takže oni vlastně, i když to bylo proti jejich zvyklostem, protože Sierra Leoneané mají velice úzký vztah se svými mrtvými, oni je umývají, oni se jich dotýkají, takže to byl hlavní způsob, jak se vlastně přenášel ten virus ze zemřelého ještě na žijící příbuzné. Takže oni v podstatě to nesměli dělat už, ale brzo to pochopili, protože jim to bylo vysvětleno. A v podstatě to je to porozumění a to vzdělávání těch lidí, není až tak rozdílné od toho, co se děje v současné pandemii. Je to zase klíčem k tomu, aby se mohli tuto pandemii SARS-CoV-2 zvládnout, tak lidé musí být vzděláni a musí vlastně porozumět, co se po nich chce.
aby jsme mohli tuto epidemii zvládnout. A já myslím, že tady skončím. Já myslím, že jsem včas, jestli budou nějaké dotazy. Jo, díky, jeden rychlý dotaz stihneme. Takže pomáhali vám nějak vaše instituce vyrovnat se s psychickým náporem, který tato práce znamenala? Byla týmu nabídnuta psychická podpora? Nebyla, ale v podstatě člověk mohl pracovat na tom vlastně v těchto podmínkách jenom 5 týdnů a pak musel odjet zpátky do své země, aspoň na měsíc a po měsíci se mohl vrátit, ale nesměl to překročit 5 týdnů. Díky za odpověď. Další otázky, prosím, když tak do chatu a posuneme se k další přednášce. Nyní nám Iva Sojková bude přednášet také z prostředí, z afrického prostředí. Iva je v současnosti doktorantkou na Univerzitě Hradec Králové na katedře politologie, kde se výzkumně hlavně věnuje čínskému angažmá v Africe. Je absolventkou magisterských programů politologie Africká studia na Univerzitě Hradec Králové a African Studies ve Švédsku. Současně má za sebou řadu studijních a výzkumných stáží na africkém kontinentě, strávila hodně času v Ghaně a Zambii. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já se tady pokusím sdílet prezentaci. Doufám, že vidíte prezentaci. Děkuji ještě jednou za pozvání. Jak bylo řečeno, já jsem zatím jenom doktorantka v Hradci Králové. Nicméně něco trošku o mně. Já jsem z té Afriky sbírala zkušenosti ve 2 státech během 3 pobytů. Nicméně v Ghaně, jak bylo zmíněno, kde jsem také působila, jsem působila zejména jako studentka během 2 pobytů v roce 2014 a pak v roce 2018, 2014. To byl zrovna rok, kdy se všude kolem šířila právě ta ebola, která tady byla už dřív zmíněna, takže byť do Ghany se nedostala, tak jsem měla tehdy permanentně zbalený kufry domů a čekala jsem vlastně, jak se tam nějak jako dostane, protože ty hranice v té západní Africe jsou hodně, hodně propustné, takže ani třeba ta kontrola, jsem si sama zažila kontrolu na hranicích tedy právě, kdy se zachytávala ebola, úplně jako nefungovala, aspoň teda s hranicemi s Togem. Takže takhle bych maličko navázala na tu předchozí hrozně zajímavou prezentaci. Dneska se budu nicméně hlavně věnovat svému poslednímu výzkumnému pobytu na University of Zambia a Zambii, odkud jsem se vrátila vlastně skoro přesně před rokem. Co se týče pak mého výzkumného zaměření, jak bylo řečeno, já se věnuji hlavně Číně a v Africe, angažmá čínskému v Africe, nicméně specificky se ve svém disertačním projektu věnuji poměrně velmi citlivému tématu vlivu Číny na autokratizaci hybridních režimů v Africe. A ještě částečně se pak věnuji ilegální těžbě zlata v západní Africe, kde je Čína tady taky angažovaná. Co jsem v té Zambii dělala? Já jsem tam měla naplánováno být 10 měsíců, nicméně pandemie mi do mých plánů tak trochu hodila vidle a strávila jsem tam nakonec měsíců 15, protože mi nelétala letadla nebo byla příliš drahá na to, abych se dostala zpátky. A sbírala jsem tam data v archivech a prostřednictvím rozhovorů s nejrůznějšími aktéry, politickou opozicí i vládní elitou, úředníky, novináři. A ty faktory, které ovlivnily nějaký průběh mého výzkumu, já jsem se je tady pokusila shrnout do nějakých pár bodů. A prvním je rozhodně téma výzkumu, které je velmi citlivé v Africe, řekněme, že v celé Africe, ale pokud se podíváme specificky na Zambii,
tak v Zambii je ten vliv Číny extrémní i na africké poměry, protože Zambie je velmi zadlužená vůči Číně, je na ní velmi závislá, takže to téma samotné, kdy se snažíte zjistit, jestli ten autoritářský režim v Číně ovlivňuje kvalitu demokracie v zemi, je poměrně velmi kontroverzní, je citlivé, je obestřeno takovými hoaxy a dezinformacemi, což je dáno tím, že Čína je velmi, ve svém jednání velmi netransparentní, což pak samozřejmě v tom výzkumu samotném zrovna jako nepomáhá. Je těžké najít respondenty, kteří jsou ochotní mluvit. A tím se dostávám k dalšímu bodu, kterým je charakter režimu v Zambii. V době, kdy jsem tam byla, tedy v roce 2019 až 20, těch 15 měsíců, to bylo období, kdy Zambie nebyla demokratická. Dneska je to lepší, protože v srpnu tohohle roku tam proběhly volby, kdy došlo k obrovské nečekané politické změně k lepšímu, což jako pro mě je to až šokující, že se to podařilo během pandemie. Nicméně je to super. Nicméně v době, kdy jsem tam byla, tak ten režim se velmi rychle autokratizoval. Byl to jeden z nejrychleji autokratizujících se režimů na světě. A každý den jsem mohla vidět, jak represe třeba vůči opozici stoupají a jaká nová média vlastně končí, jo? Prostě jaké mediální domy jsou zavřeny na rozkaz prezidenta, protože si dovolili říct, že vláda je zkorumpovaná, protože je. A to vedlo k tomu, že samozřejmě při tom výzkumu člověk musel být velmi opatrný a velmi obezřetný. Pro mě to ještě mimo jiné pak znamenalo to, že to ovlivnilo moji interakci se samotnou hostitelskou institucí, na které jsem působila, a kde, já vám to pak ukážu na pár fotkách, ten čínský vliv je taky obrovský, což jako v podstatě podrývá akademickou svobodu na té instituci a vede to k tomu, že vaše interakce musí být velmi opatrná. A pro mě to znamenalo třeba omezené konzultace s tou institucí. Když dám příklad, já když jsem přijela do té Zambie, šla jsem na tu instituci, jsem se šla zeptat a jsem šla jako v podstatě se tak představit a řekla jsem, co v té zemi chci dělat, jak chci pokračovat v tom výzkumu, tak mi řekli, že až dojdu do fáze, kdy budu chtít dělat rozhovory, tak jim musím říkat, s kým a kde budu mluvit. Což je samozřejmě něco neakceptovatelného, což prostě jsem jako samozřejmě nemohla udělat, protože celá řada mých respondentů byly anonymní, jo, že, nebo anonymizovaní takhle. A takže doteď na té instituci neví, že jsem ty rozhovory realizovala. Což pak pro mě znamenalo i problém v tom, že jsem nedostávala podporu, pokud už jsem třeba potřebovala jít na ministerstvo sbírat respondenty třeba tam, jo, ptát se lidí na vliv Číny, tak bych na to potřebovala dopis té instituce, což jsem samozřejmě o to nemohla požádat, takže jsem vlastně byla tak jako většinu pobytu sama za sebe bez nějaké institucionální podpory z té univerzity. Co se týče pak samotných respondentů, jak jsem říkala, většina z nich byla anonymizovaná, což je dáno prostě tím citlivým tématem. A musela jsem být hodně opatrná o tom, s kým mluvím a kde mluvím. Jo, prostě to už v podstatě ten režim nebo ten charakter, nátura toho režimu a ten strach třeba ze zatčení nebo z nějakých dopadů, jo, prostě pokud se znelíbíte, tak už v podstatě se odrážel i na běžných konverzacích přátelských, kdy třeba někde v baru nebo v restauraci, už jste o politice prostě nemluvili. A pokud jste mluvili, tak jste šeptali. A třeba u mě se to projevilo pak mimo jiné i tím, že samotné domlouvání rozhovoru přes telefon nebylo vždycky prostě samozřejmostí. Často se pak třeba měnily telefony anebo se měnily platformy, jo? Že řada respondentů chtěla třeba mluvit přes WhatsApp nebo přes Zoom, protože to jsou platformy, které se hůř sledují tím režimem, byť se snažil. Bohužel některých respondentů třeba se mi nepodařilo realizovat ten rozhovor, protože byli zatčeni nebo měli pak covid. A jeden z respondentů dokonce zemřel, což bylo poměrně docela jako těžká situace pro mě, protože to bylo týden před odjezdem domů.
A jednalo se o člověka, který byl, který vlastně ze všech těch kontaktů, které jsem tam měla, tak jsem s ním měla velmi přátelské vztahy nad rámec toho interview, který mi pomáhal v podstatě v té zemi se nějak, jako, nějak fungovat a sbírat další třeba z oblasti politické opozice. On byl tehdy mluvčím opozičních, aliance opozičních stran, která se stavěla proti čínskému vlivu, která se stavěla proti tomu režimu. Byl velmi ostrým kritikem toho režimu a jednoho dne, bylo mu pouhý 40 let, prostě zemřel v nemocnici. A jak se to tak v takových situacích stává, v takových režimech stává, tak jeho lékařská zpráva se ztratila. Takže se předpokládá, že vlastně mohl být klidně zavražděn. Což pak se s tím člověk i sám jako těžko vyrovnává. Stejně tak ta natura toho režimu a vůbec ta natura toho mého projektu, to téma toho výzkumu, pak ovlivňovalo i můj přístup do archivu. Kdy já jsem v jednu chvíli musela jít třeba do archivu státem vlastněných novin a sbírat články prostě 20 let staré, a protože v jiných archivech mi třeba ty noviny sežraly krysy nebo splesnivěly, což se tam taky stávalo poměrně často. A já jsem si musela vymyslet jiný projekt. Jo, v podstatě jsem tam přišla a řekla jsem, jako, že tady hodlám zkoumat těžební průmysl v Zambii, ilegální těžbu mědi. A protože kdybych tam přišla a řekla jim téma výzkumu, které mám, tak mě nepustění přes vrátnici. Současně ten výzkum velmi ovlivnila obrovská, obrovská energetická krize, do které jsem tam přijela, kdy jsem permanentně neměla elektřinu ani v hlavním městě, ani vedle hlavní třídy v podstatě. Nic nefungovalo, což bylo dáno dlouhodobým suchem. A pak to bylo ještě zhoršeno ekonomickou kondicí toho státu, kterou poznamenala pandemie. Takže nebyla velkou část toho pobytu mi prostě nešla elektřina, takže ten výzkum byl samozřejmě tím vlastně také poznamenán, byly tam prodlevy. A posledním bodem jsou finance. Na takový výzkum potřebujete docela finance a můj výzkum byl financován z fakultní mobility UHK, která většinou tak pokryje 60% výdajů, zbytek si platíte sami. A vzhledem k tomu, jak jsem říkala, můj pobyt byl prodloužen kvůli pandemii, na kterou já už jsem nedostala podporu finanční, takže 40% výzkumu jsem v podstatě, mi byl hrazen z toho stipendia, zbytek šel z mojí strany a tohle to vám taky ovlivní ty možnosti sbírat třeba nové respondenty nebo nabírat nové kontakty, protože vlastně nevíte, jestli budete mít na taxíka se za nimi prostě přes celé město dostat. A pro mě to ještě mimo jiné znamenalo to, že mě tenhle ten pobyt, byť toho nelituju, tak mě finančně naprosto zrujnoval. Jo, takže teď třeba mám na rok přerušené studium kvůli tomu, že potřebuji nabrat nějaké mentální i finanční síly, abych se tomu mohla dál věnovat. A teď k té University of Zambia, to je ta instituce, tohle ta první fotka je fotka, když vyjíždíte na kampus, to je první budova, kterou vidíte a říkáte si, wow, to je moderní, to je super. A pak se přiblížíte z jiného úhlu a zjistíte, že to, na co koukáte, je jedno z největších konfuciových center na téhle planetě. A to je image celé univerzity, to je prostě to první, co na vás kouká, to je ta nejmodernější budova, kterou tam máte. Ten kampus zatím, to už je fotka na kampus, v podstatě, který je zatím Konfuciovým institutem, ten chátra od 70. let. Tahle ta značka vás navede k nové budově, kterou zase staví Čína, těch projektů je tam víc, zrovna se jednalo o nějakou novou přednáškovou halu na kampusu. Takhle vypadal archiv v univerzitní knihovně. A takhle vypadala ta knihovna nebo s tím archivem vlastně ten hlavní vstupní bod tam. Tady jsem ještě připojila pár příkladů, protože že jo, samozřejmě jsem po té zemi a v Lusace cestovala a fotila si vlastně to, jak vypadají čínské investice, jak vypadají ty čínské projekty v zemi, tak tohle jsou příklady. Samozřejmě soudruzi se s tím moc nepárali a napravili tam China Mall rovnou na celý obchodák, kde vlastně se prodává to čínské zboží, dovezené, ta spotřební elektronika, všechno možné tam najdete. Tam na jedna z těch fotek je pak z projektu konferenčního centra nového, které Čína staví, protože to je to, co si ten rozvojový stát asi přeje nejvíc pro svůj rozvoj.
A pak dole je silnice přes řeku Zambezi, což je obrovský, obrovský projekt přes Barocelánské planiny, které většinou jsou zaplavené. A Čína tady vlastně postavila obrovskou megalománskou silnici předraženou. Ale já to vnímám zrovna jako projekt, který jako není úplně jako špatný a je důležitý pro tu zemi. Takže je to také kontroverzní téma, i co se týče té užitečnosti pak těch projektů. To je z mojí strany všechno. Já vám děkuji za pozornost. A jestli máte otázky, já doufám, že jsem moc nepřetáhla ten čas. Ivo, my moc krát děkujeme za vhled do vaší práce v Zambii. V chatu je několik otázek, ale vzhledem k času musíme dát prostor dalšímu speakerovi, tak já vás poprosím, jestli byste na ně mohla odpovědět v chatu. A ještě jednou teda díky. Oba příspěvky z afrického prostředí byly velice silné a díky za ně. Prosím, děkuji. Děkuji. Takže se přesuneme dále. Nyní uslyšíte od Jaroslava Hrubého. Jaroslav je absolventem ČVUT a současnosti doktorským studentem v Belgii. Ve svém PhD se věnuje studiu NV Center, což je specifický defekt v diamantu zabývá se vývojem kvantového magnetometru. Od roku 2015 vede vývoj tohoto typu magnetometru pro vesmírné aplikace. V září 2021 dorazilo zařízení Oscar Cube, vyvinuté v rámci programu Orbit Your Thesis pod záštitou Evropské vesmírné agentury na Mezinárodní vesmírnou stanici, kde bude měřit magnetické pole Země po dobu 10 měsíců. Dobrý večer. Moc krát děkuji za pěkné představení. Dneska vám povím příběh o projektu Oscar Cube a o tom, jak jsme vyvinuli tady tuhle tu krabičku, která teďka obíhá Zemi na palubě ISS. Akorát na to, abychom si zodpověděli, co je vlastně v této krabičce, tak musíme jít zpátky do roku 2014, když jsem byl na Erasmu tady v Belgii, když jsem se dostal na Erasmus do Belgie na Univerzitu v Hazotu. V rámci Erasmu jsem se dostal taky na takzvanou Aurora expedici, což byla expedice na sever Švédska, kdy jsme detekovali magnetické pole nebo fluktuace v magnetickém poli způsobené polární září. Když jsme tam byli na severu Švédska v zimě, v mrazu, detekovali jsme právě ty výchylky způsobené aurorou, tak jsme používali magnetometrický systém, který měl parametry, jako je asi tahle fotka. Měl nízký rozlišení, špatnou citlivost, špatný dynamický rozsah. A co kdybych vám řekl, že u nás v laborce vyvíjíme technologii, která může přinést parametry víc jak tady tahle fotka. S vysokou citlivostí, velmi vysokým dynamickým rozsahem a vhodnou pro extrémní podmínky. Nevím, jestli se to načetlo správně, ale dneska vám řeknu něco málo o tom, jak vyvíjíme nový typ magnetometru, který je založen na kvantovém operačním principu a na diamantu. V rámci projektu Oscar Cube, což je Optical Sensors Based on Carbon Materials. Moje jméno je Jarda a jsem PhD student na univerzitě v Hazeltu, pomalu finishu, a taky jsem team leader projektu Oscar Cube. Okay. Proč je však důležitý měřit magnetické pole? Protože magnetický pole má široký spektrum využití od věcí, co si asi dokážete představit, jako je navigace, po detekce různých těžbů nerostných surovin, nebo taky v biomedicínských aplikacích, nebo v našem případě pro space weather monitoring nebo space exploration. A ta technologie, kterou vyvíjíme, tak je taky základem pro další kroky směrem ke kvantovým technologiím, ale to je v long termu. A proč vlastně používáme diamant? Diamant je velice robustní materiál, který je vhodný pro měření v extrémních podmínkách, ale hlavně taky kvůli tomu, že obsahuje různé defekty ve své krystalické mřížce, jako jsou například NV centra. Ty NV centra, to je vlastně dusík vakance centrum, defekt v krystalické mřížce diamantu, který je možný použít jako magnetickou, optomagnetickou sondu s vysokou citlivostí a s širokým rozsahem a s velmi rychlou odezvou na změny v magnetickém poli. A kvůli tomu, jak je vlastně NV centrum orientované v krystalickém mřížce diamantu, tak ho můžeme využít taky jako
také pro 3D magnetometrii. A jak to vlastně ve zkratce funguje? Takže máme NV centrum, na který svítíme zeleným laserem a potom, co na něm zasvítíme zeleným laserem, tak nám dává zpátky červený signál. Potom aplikujeme mikrovlnné pole. Pokud je toto mikrovlnné pole v rezonanci s naším NV centrem, tak ve spektru vidíme charakteristický dip. A pokud přidáme ještě externí magnetické pole, tak vlastně tenhle dip rozštěpíme na dva, čemu se říká Zeeman splitting, a potom rozdíl těchto frekvencí, těchto dvou rezonančních frekvencí, které vidíme, je potom přímo uměrný magnetickému poli, které detekujeme. No. A jak jsem říkal, tak v diamantu máme NV centra uložená ve čtyřech různých orientacích, čímž vlastně jsme schopni detekovat magnetické pole ve 3D. A potom to charakteristické spektrum vypadá takto, že tam je vlastně 8 píků. Tak. A k čemu my to vlastně používáme tady? Nebo proč, co s tím chceme dělat? V rámci našeho projektu máme 3 hlavní cíle. Jeden je technický, potom je vědecký a potom je growth cíl. Ten technický je vyvinout kvantový magnetický senzor, který je založený na NV centrech. Právě proto, aby jsme dokázali, že jsme schopni měřit v obtížných podmínkách, jako je například ve vesmíru nebo na ISS. Potom, když už tam to zařízení budeme mít, tak chceme splnit náš vědecký cíl, což je mapovat magnetické pole Země a pole na palubě ISS. Ale hlavně, protože je to studentský projekt, tak chceme stimulovat osobní rozvoj studentů a umožnit jim vstoupit do oboru kvantového vesmírného výzkumu. A proč zrovna na ISS? Kvůli tomu, že chceme demonstrovat kvantový operační princip na oběžné dráze, a taky hlavně kvůli tomu, že se chceme soustředit pouze na vývoj té technologie s nižším rizikem, jako například, když bychom šli na CubeSat, nebo když bychom si postavili vlastní mikrosatelit. ISS taky umožňuje globální pokrytí a taky nám umožňuje zvýšit takzvaný TRL, což je Technological Readiness Level, téhle technologie. A čím vyšší, tím větší je šance, že vlastně například Evropská vesmírná agentura potom šáhne po tady tomhle zařízení na to, aby ho použila pro další vědecké mise. A jak jsme se dostali na ISS? Na ISS jsme se dostali díky programu Orbit Your Thesis, což je program Evropské vesmírné agentury, který cílí na studenty a chce jim umožnit prožít celý life cycle vesmírného projektu, což je vlastně od úplného návrhu až po jeho ovládání ve vesmíru. A tento Orbit Your Thesis program nám umožní být 4 měsíce, v našem případě 10 měsíců, na palubě Mezinárodní vesmírné stanice, takzvaném Ice Cubes Facility, což vidíte tady dole. A pro tento program jsme soutěžili s 10 evropskými týmy a byli jsme jako jediní vybráni v dubnu 2020. A náš příběh začíná u týmu. Tým jsem sestavil tak, aby byl hodně rozmanitý a interdisciplinární. A jak vidíte, tak máme 3 hlavní týmy. Jeden je zaměřen na fyziku, druhý na mechaniku a strukturální prvky našeho zařízení. A potom největší tým je zaměřený na elektroniku a na software. A kvůli tomu, že jsem chtěl, aby celý můj tým, aby všichni studenti zažili ten celý life cycle vesmírného projektu, tak jsme to museli zvládnout za jeden rok. A to se nám povedlo. Od dubnu 2020, kdy jsme byli vybráni, se nám podařilo nadizajnovat a vyvinout naše zařízení. Taky jsme prošli veškerým testováním, který byl organizovaný Evropskou vesmírnou agenturou. Kvůli tomu, že naše zařízení je společně s astronauty na ISS, tak musí splňovat hodně podmínek. A nakonec v dubnu roku 2021, tohoto roku, jsme zařízení odeslali, aby bylo potom odesláno na ISS. A to se povedlo. 29. srpna 2021 jsme na palubě SpaceX CRS-23 jsme odstartovali a vydali jsme se na naši cestu na ISS. Jak vidíte, byl to velmi emotivní zážitek, taky hlavně kvůli tomu, že to bylo vlastně, kdy to bylo vlastně podruhé, co jsme se viděli jako celý tým, a to je hlavně kvůli tomu, že jsme celý program nebo celý projekt dělali
už vlastně v koroně. A pak to přišlo. 2. září zařízení přišlo na ISS, kdy tady vidíte francouzského ESA astronauta Thomase Pesquet, který naše zařízení zapojil a od té doby nám zařízení posílá data. Co jsme vlastně zvládli? Tady vidíte, jak vypadá to zařízení v laborce. Vlastně je to veškeré ty optické komponenty a vzadu rek, který je plný různých zařízení. A to se nám podařilo zminiaturizovat za jeden rok do velikosti one unit, což je vlastně 10x10x10 cm. Zařízení váží 420 gramů, spotřeba energie asi 5 W a změřená citlivost je zhruba 100 nanotesla per square root hertz, což ještě není úplně blízko té teoretické, nicméně na tom stále pracujeme a stále zařízení zdokonalujeme. A tady to vidíte. Výsledky byly takové, že vlastně první paket, který nám přišel z ISS, tak jsme měli obrovskou radost, protože vidíte, že tam je těch 8 píků, jako jsem ukazoval dřív. A z toho vlastně vidíme, že zařízení funguje. A když jsme porovnali jeho parametry na Zemi oproti tomu, co je na ISS, tak vlastně ten výkon ani nedegradoval. A když jsme potom udělali power spectral density signálu, tak vidíme, že je to docela podobný. A od té doby se snažíme mapovat magnetické pole Země a tak dále. Nicméně Oscar Cube je jenom jedním v sérii projektů Oscar, kdy, jak jsem říkal, v roce 2014 se zrodila ta myšlenka, že bychom chtěli jít touto cestou a zkonstruovali jsme první diamantový magnetometr, který jsme otestovali na stratosférickém balónu. Toto nás inspirovalo k tomu, aby jsme udělali druhou iteraci a obě tyto iterace nám poskytly neskutečné množství zkušeností, ze kterých jsme vlastně těžili a díky tomu jsme byli schopni vyvinout naše zařízení v tak krátkém čase a nyní je to na ISS pro dlouhodobou aplikaci ve vesmíru a na to, abychom otestovali využití pokročilých kvantových operací právě na ISS. A co dál? Dál bychom chtěli tady toto zařízení integrovat na čip, dál ho miniaturizovat a hlavně optimalizovat a pomalu se posunout víc k komerčním využitím a k využitím v reálu. Takže se zeptám znova. Už víte, co je v této krabičce? Je tam kvantový diamantový magnetometr, nový typ technologie, která nám umožní vidět svět z jiných úhlů pohledu. Ale nejenom to, je to taky důkaz toho, co týmová práce s lidmi z různých oborů a tady tyhle kolaborace, co nám umožní dosáhnout a taky ve velice krátkým časovým úseku. A proč to vlastně celý děláme? Protože u nás věříme, že technologie se nezlepší sami od sebe. Technologie se jenom zlepší, pokud na ní budou motivovaní a inspirovaní lidi tvrdě pracovat, aby se zlepšila. A proto pojďme pracovat všichni spolu a pojďme se posunout směrem k lepším zítřkům. My jsme Oscar Cube. Děkuji. Děkujeme za přednášku a za pozitivní message. A kdyby měl někdo dotazy, tak prosím do chatu. A ještě jednou bych chtěla poděkovat Petře, Ivě i Jaroslavovi za to, že se s námi podělili o tom, čím se zabývají.